3,5 hodiny tak dlouho trvalo mimořádné jednání bezpečnostního výboru sněmovny, které vyvolala opozice kvůli situaci s Českou poštou. Výbor vyzval ministra vnitra Rakušana, aby mu předložil analýzu, podle které bude jasné, jak a podle čeho se vybíraly jednotlivé pobočky ke zrušení. Opoziční hnutí ANO chce dokonce svolat mimořádnou schůzi sněmovny. 113 starostů se týká jednání o rušených pobočkách. Podle ministra vnitra Víta Rakušana je reálné, že se v dubnu stihne sejít se všemi. V současné době je sjednáno 97% všech schůzek. Tam jsou jim představovány i jasné danosti toho konkrétního města, regionu, vysvětlován výběr pobočky. Opozice je přesvědčená, že by to měly být právě starostové, kteří budou určovat, která pobočka skončí a která ne. Oni ví, jaké jsou ty místní podmínky, jakou mají strukturu obyvatelstva. Hodně jsme apelovali na to, aby se znovu prošel ten seznam poboček, protože i nám to nedává leckdy smysl. O tom celkovém počtu poboček v téhle chvíli nediskutujeme a posun jako takový skutečně možný není. Výbor také vyzval Rakušana, aby předložil analýzu, na jejímž základě pošta vybrala jednotlivé pobočky k uzavření. To ale jak ministr, tak i zástupci pošty odmítli. Analýzu celkovou určitě nezveřejníme z důvodu toho, že tam jsou různá data, co jsou obchodním tajemstvím. Bezpečnostní výbor se k tomu usnesl, tak já si myslím, že by měl ministr vnitra dát jasný pokyn, že by ty údaje měly především dostat ty starostové. V rámci transformace České pošty plánuje Rakušan i další změny. Pro Seznam zprávy řekl, že by do budoucna chtěl změnu i v přebírání důchodů na přepážkách. Vybírat hotovost je podle něj riziko pro samotné seniory a je třeba se bavit o tom, jestli podobné služby na přepážkách umožnit. Pan ministr vnitra je přetažený. To se stává, že prostě lidi se pomátnou, protože s tímhletím nemůže přijít nikdo soudný. Musíme si uvědomit to, že důchodci velmi často nemají jinou možnost. Pro ty důchodce možná to je bezpečnější. Mít to na poště. Ne. Tak jsou lidi, kteří jsou levy na to, aby vůbec nějakou moderní techniku používali. Ty starý lidi asi jsou zvyklí na to tam chodit, no. Za tu službu roznosu těch důchodů nedostává Česká pošta uhrazeny ani náklady. Ministr vnitra Vít Rakušan chce do sněmovny v červnu předat návrh, který by upravil financování České pošty. Ty služby, které pošta poskytuje státu, tam by bylo třeba, aby stát našel jiný systém financování. Poslanci také požádali plénu sněmovny, aby vyzvalo Nejvyšší kontrolní úřad k bezodkladné kontrole České pošty. Daniela Habešová, CNN Prima News.